Takže vás zdravím tady u dnešních zprávách a u aktuálních provedených testů. Provedených testů je 2 661 910 jejich pravidelných testů. Potvrzených případů 438 805, aktuálních případů je 147 994. Z dnešního vyléčení je 285 241, úmrtí je 5 570 a jak můžete, aktuálně hospitalizovaných je 7 890 hospitalizovaných. Takže to je asi k tomu všechno aktuálně, přátelé, a myslím si, že jsme rádi, že vůbec můžeme tady vůbec takhle něco takového říci, a budu se těšit na další zprávy aktuálně o COVID-19. Takže se mějte a zatím čau.